Tak ještě jsem si to nenačet znova, respektive nezačal jsem hrát úplně od začátku. Pořád se tady plácám v téhle místnosti. A teďka jsem těch čtyřech tlačítek. A potřebuje zmáčknout v sekvenci 2, 4, 3, 1. To jsem zjistil tak, že sem se hážou prachy. Tady to jsou čtyři tlačítka a tady jsou prachy. Respektive děura na prachy. Musí se tam hodit dva kopry, dva silvery, dva zlatáky. A pak se tady objeví tabulka s touhle sekvencí 2, 4, 3, 1. A to je odzora, takže 2, 4, 3, 1. Jenže, jak už jsem říkal předtím, tak to nejde stihnout. Nebo nevím, jakým způsobem by se to mělo stihnout. A proto jsem si zpomalil emulaci na co nejmín, takže to chodí takhle rychle. A pak se to stihnout dá. A takže když to takhle vyzkouším, otevřou se tyhle dveře, tam je samozřejmě další metač, který nejde zabít, ale je tam klíč. A jeden chleba. Takže možná ještě chvíli přežiju, ale stejně si myslím, že už to je ztracený a budu muset hrát znova. No ale chci to ještě vyzkoušet, kam se takhle dostanu. Takže 2, 4, 3, 1. To znamená 2, 4, 3, nic nevidím a jedna, to už ani nestínu ani teď. No, tak musím znova. Protože oni ty vypínače se zmáčknou a za chvíli se zase vyklapnou. Takže... A jak si tady přepnu tu postavu? Tak ono mě to přehodí v obraz a zmate mě to, že nevím, kde jsem. Takže 2, 4, 3 a 1. Tak, teď by se to mělo odevřít. Tady to? Dobrý. No, takže takhle se to má vyřešit. Jenže na normální rychlosti, teda fakt nevím, jak se to má stihnout. Tam hodím zase normální rychlost. No. No a teďka vesele tady umřu, protože tam je zase ten zlej metač, který do mě párkrát zobne po mně. No, jeden je hodnej a druhý je ten metač. Aspoň myslím, že je hodnej ten jeden. No, jsou tam dokonce dva metači, no jo. No, tady bych si měl vzít klíč. Hele, ono se jmul. Ten je blbec. On zabil svýho. Já jsem ukradl klíč. No tak mě to vyděsilo, až mě z toho zabil. No takže to je jenom, jak jsem vyřešil ty čtyři dveře. A teďka tam zase chvíli budu pobíhat, odevřu tímhle klíčem něco. A myslím si, že mi to moc nepomůže. A ještě tady leží teda ten chleba. Ten bych si možná taky mohl stihnout ukrást. Jenže jeden chleba. Babiš. Ten tady má jablko. Jasně, ten se nažere v pohodě. A já mám pocit, že něco dělám blbě někde, protože jsou moje tyhle bojovníci jsou tak slabí, že prostě tenhle ten metač k němu přijde, udělá a je tuhej. Jako, co s tím mám jako dělat? No, já nevím. A ještě jsem si vzpomněl, jak jsem tam dělal ty čtyři místnosti, různé věci v těch čtyřech místnostech. A tu jednu jsem obešel. Jak jsem tam měl vyhodit všechny věci, aby se mi otevřely ty dveře. Tak možná jsem to udělal špatně, že jsem nevyhodil všechny věci, protože já jsem vyhodil všechno, co mám v inventáři. Ale zapomněl jsem, že mám ještě tady štít. A ten jsem nevyhodil. Proto mi taky bylo divný, proč tady mám to total weight furt 5 kilo, když tady už nic nemám. To byl ten štít. No jinak, ale kdo ví, jestli by to pomohlo, protože tady, když člověk chodí sem tam, tak občas šlápne na nějaký teleport a objeví se tamhle, tady za zdí.
O, hele, Babiš. Babiš cítnul. Ne, Bělobrádek. No, a objeví se tady za zdí. A tam je úplně to samý. Tady je nášlapná plošina, zavřený dveře a cedule, která říká, že mám všechno zahodit. No, jenže tentokrát jsem zkusil opravdu zahodit úplně všechno i se štítem a stejně se to neodevřelo. Takže jak jsem tady chvíli blbnul, tak všichni čtyři hráči nebo všechny čtyři postavy se tam nashromáždili a byl jsem tam zavřený a nemohl jsem nic dělat. Takže nevím. No, jak říkám, já si to teďka můžu načíst, budu tady chvíli blbnout, budu se snažit ukrást ten chleba, ten klíč, zjistit, do čeho patří a co se stane dál. Takže uvidím. Ale stejně si myslím, že budu muset hrát od začátku.